Tipni, jaká karta je uvnitř tohoto boxu a karta je tvá. Toto je box Upper Deck Lyrica 2023 v hodnotě 2 500 korun a nachází se v něm jedna podepsaná karta v magnetickém holdru. Ty, pokud správně uhodneš, která to je, kartu získáš. Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u speciálního soutěžního videa, kde budeme soutěžit o kartu z tohoto boxu. Chceme vás tak také zapojit do soutěže, která bude probíhat v sobotu na našem srazu sběratelů v Šumperku 28. září. Návštěvníci budou typovat obsah celkem 4 boxů těchto Clearka 2022-23, které v sobě mají i ročník 21-22. Chceme se o to podělit i s našimi odběrateli, takže máte možnost typovat v jednom z těchto 4 boxů. Konkrétní číslo vám ukážu teďka na obrazovce a ještě je napíši pod video a do článku, aby nedošlo k záměně jednotlivých boxů. Tenhle bude zabalený, tak jak ho vidíte teď a otevřeme ho live přímo na našem srazu sběratelů s ostatními boxy a hlavně ve skvělém kolektivu. Proto sledujte náš YouTube, abyste viděli celkový výsledek. A jak tedy můžete tipovat a kartu získat? Napište do komentáře, jaká karta podle vás je v tomto konkrétním boxu. Pozor, název karty musí být podle vzoru, který vám uvedeme v komentáři a hlavně podle checklistu této série přímo u nás na webu absolutecardcollector.cz. Celý seznam najdete v sekci checklist, otevřete si ročník 2023 výrobce Upper Deck a sérii Clearcut. Série nabízí téměř 2000 různých karet, takže je opravdu z čeho vybírat. Vybírejte pečlivě, protože platí, kdo dřív přijde, ten dřív bere. Pokud nějaký jiný uživatel napíše do komentáře kartu, kterou jste chtěli napsat vy dříve, platí jeho tip a váš tip je neplatný, takže musíte mít jedinečný tip, sledujte proto komentáře ostatních sběratelů. My si teďka ukážeme, jak složit jednotlivý tip. Začneme číslem karty, potom přidáme jméno hráče na kartě a zakončíme to názvem karty podle našeho webu. Ten najdete vždy nadpisu bloku, ve kterém se karta nachází. Své tipy můžete psát do pátku 27. září do 12 hodin, potom se typování uzavře a vyhodnotí. Poslední podmínkou je být odběratelem našeho kanálu, proto dejte odběr, sledujte naše sociální sítě, ať víte, co se v sobotu bude dít a jaké karty otevřeme. Návštěvníci srazu budou mít možnost typovat na další 3 boxy Clearcut společně s tímto. A nebudeme otvírat pouze Clearcut, ale vyvrcholí i naše prázdninová soutěž, když si otevřeme tyhle Upper Deck The Cup 2021-22, ve kterém naši odběratelé poslední 4 měsíce soutěží o jednotlivé týmy celkem 32 pozic, které budeme losovat v sobotu ráno a stále máte šanci nějakou z nich získat. Stačí do komentáře napsat díky za soutěž a být odběratelem našeho kanálu. To je vše, takhle jednoduše můžete přijít k zajímavým kartám. V sobotu ráno vylosujeme pozice a odpoledne si společně s Clearcut tento box otevřeme. Myslím si, že to bude opravdu zážitek a doufám, že chytneme nějaké parádní karty. Takže neváhejte dát odběr, sledujte náš web, anebo nejlépe přijďte v sobotu se podívat živě. My si ještě zopakujeme podmínky soutěže. Já vám děkuji za vaše komentáře, za účast soutěže za poslední 4 měsíce a už se nemůžu dočkat, až nám začne sezóna. Mějte se krásně, ahoj.